Ahoj, ahoj, ahoj. Tak vás vítám u dalšího dílu ze hry The Forest. Mé jméno je Jerry Flyer. Tak v minulém díle jsme si rozestavili lávku. Trošku jsme se zabojovali s mutantíkama, kteří na nás se přišli podívat. A v tomto díle jsme si říkali, že dokončíme teda tu lávku. Posuneme si den, napapáme se. Napijeme se. Tak, a půjdeme dokončit tu lávku. Tady nám nějaký stromky dorostly. Doufám, že to není chráněná krajinná oblast. To je rachotu, to je rachotu, to lítá. Ale ta potřeba dřeva je velká. Tak. Tak. Opět jsme dělali rámus, takže asi možná zase přijdou na návštěvu. Hlavně ať o sobě dají předem vědět, já nevím. Pošlou maila, fax, nebo ať udělají třeba jenom nějaký zvuk, že jsou tady. Takže tady bude stát mezi stromama a udá nám mě kuk. To je pak normálně fakt o infarkt. Jako kdyby to bylo ještě za původní verze, co jsem naposledy hrál, nebo naposledy hráli s fanem, tak bych si kolem tadyhle té vody a to udělal normálně kamennou zeď velkou. Protáhl bych si to někam až do zádu, udělal si prostě takový okruh kamenej. A byl by klid. Ne, že ne. Ale, jelikož tam to trošku upravili, což se mi nelíbí. A oni tu kamennou zeď hezky můžou zbourat. Což je sice jako správně, jo, ale to kamaky nemohli zbourat, tak to přece jenom mělo nějaký trošku větší drive pro mě. Že jsme se cítili docela v bezpečí. Teďka by se člověk cítil v bezpečí, no tak potřebuje mít ho nějaké ty stavby na vodě. Kam by neměli vlíct, nevím jak se budou chovat teda se vstupem na lávku. Takže já stejně si to budu muset nějak obezdít a udělat si tam stejně nějaký vrata i na tu lávku, případně potom i před vchodem do obydlí, který tady bude k tomu přistavěný potom.
Ale možná by bylo dobré, kdyby to zůstalo, nebo bylo tak, že by v rámci strachu z vody, když oni do té vody vběhnou normálně, jo, a vyběhnou. A tamhle něco běží. Tamhle někdo běžel. V rámci strachu z vody, že by prostě na tu lávku nešli. Já mám dvě kůže. Já si můžu dát pouč, ale já chci na kameny. Na to potřebuju tři kůže, jestli se nemýlím. Bych potřeboval ještě vak na kameny, aby jsme jich mohli mít místo 5 10 u sebe. Kolik toho dřeva potřebujeme ještě? 78. Z jednoho stromu jsou 4 až 5, 78. Takových 20 stromů ještě. Necelých. Zkusíme to teď postaru. Abychom tady nehlučili furt tou motorovkou. Není to tak rychlý. Ale jde to taky. Pojď, pojď, pojď. A jde dolů. To jsem nebyl já. Nebo jsem to byl já. Těm mudarlantům trošku ničím hled. Oni tady žijou takový spokojený život. No, ta ozvěna tady taky je docela slušná. Tak. Zase něco málo jsme si nasekali. To tam jdem rychle naházet. No. A pak tady má, pak jsme si řekli, že teda uděláme nějaký ty pastičky. Na ještěrky, na králíky. A uvidíme, jestli tady najdeme nějaký dobrý místo, že bychom dali i pastičku na ryby, ale tadyhle u toho velkého rybníka nevím, jestli budu tam. A tenhle ten aspoň dal vědět. Někdo tady je, tamhle. Jeden, dva jsou. Jsou tři, super. Ty jsi šikulka. Kdo tady háže ty flašky? Támhle ten. Ten byl tak hodný, že zabil svého kamaráda. Takže si tady někde taky uděláme táboráky na téhle straně, takže nemusíme nosit furt sem a tam.
Když asi táborák dělat nemusím, oni jsou zapálení. Aha, tak musím. On tam ten stih schořet a to, tam to už jsem nestih. Aha, tak už máme tu jeho zbraň. Takže, táboráček, mástrňáček, tak. Jako já to chápu, že se jim nelíbí, že jim to tady trošku jako, že jsem se jim sem vnícil já. Ale teď, já jsem na ně docela hodnej. Já nejsem zákeřnej nějaký cizinec pro ně, nebo nevím, proč se mi líbí, že jsem tady. Já to chci zapálit nějak, no, já tam ještě nemám kámen. Už. No tak letní. A hoříme. Tak, já jdu zatím zase dřevo, než se mi zase rozložej. Budeme potom hodně jezdit i s Károu. A tenhle ten kmen by mi mohl vadit. Tak. Tak co? Kostičky. Máme plnou. Budeme mít full, budeme brnění. S tím chvilku vydržíme. Tak. Ale. Tak brnění máme docela rozsáhlé. Ještě jednu čárku. A pak už si můžeme dělat do zásoby. Zase jsme bez energie. Tady nějaký kmeny. No. Aha, já jsem to počítal ze špatné strany. Už mi jich zbývá jenom 35. Mě ukazuje počet, který dnes zbývá, ale který už tam je. No, ale i tak jsme byli tak v půlce. 34 kmenů. Tady tak 8 stromů ještě. 9. Jedna. Aha. Potřebujeme energii. Dva.
tři. A zbytek vezme motorovku, ať to máme trošku rychlejší, ať to odsejpá. Čtyři. Pět. Šest. Zůstaneme u osmi. Třeba to postačí. Bořek stavitel. Tink. Dej. Tink. Tak. A on nám tady tamhle dole vlastně počítá, kolik nám zbývá, já jsem nemusel koukat na to. Ještě 18. 16. Nějací zadejchaní. Nějací zadýchaní. 14. To možná i tady bude, až to nějak něco zbyde. To je vadí, to buď časem zmizí, když to nepoužívá, nebo to pak použiju na další stavbu. No. Člověk se naběhá, ale u toho koukám. No pojď, to dá. A už jsou tady další. A já nemám energii. No, mám. Necháme si trošku dobít energii. Tak co? No, tak já si dá taky ránu, ale no. A kolik jich tady je. Yeah.
Ty už taky umři, ale. Už je tady byl někde jeden, to vím. Tak já věděl, proč si to brnění mám udělat tak už silný hnedka, ty vodu. Nebo proč toho na sobě mám naházet tolik. Ale že jich přijde opravdu tolik, to jsem nečekal. Ještě nějaká mrtvola někde. Já už tom nemám přehled. Tak, teďka chci dodělat ten most. Hurá! No, tak tohle bylo docela zajímavé. Docela mi zbrnění vzali hodně, ještě jsem si ho udělal fakt opravdu silný. A nechci do toho ohně šlápnout. Tak, brnění máme zase plné. Tak, ještě troška světla, takže si uděláme, takže tady nachystáme nějaké pasti. Pasti, pasti, pastičky. Stihneme aspoň jednu. Tu máme hotovou. Tak. A jelikož tu máme konec dalšího dne, tak se s vámi rozloučím pro tento čas. Budeme to dělat trošku ty videa kratší, ale po dnech aspoň. A jak jsme říkali, dodělali jsme tu lávku, postavili jsme aspoň jednu pastičku, kdyby nás nezdržovala ta hromada mutantíků, tak bychom toho stihli možná trošku víc, ale nevadí. Zítra je taky den, takže ve hře zítra, nevím, kdy vydám další díl, ale bude to co nejdřív. A tam si teda dostavíme ještě pár pastí a začneme stavit nějaký příbytek k té lávce. Takže uvidíme, jak to bude probíhat. V tuhle chvíli se s vámi loučím a mějte se. Ahoj!